Prezidentský advent. Andrej Babiš už je s námi ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste pekl Vánočku, pane Babiši, v 7 ráno, jak vždycky zdůrazňujete, a připomínáte kritikům ve sněmovně, pak jste taky sekanou pekl. Viděl jsem v Čau lidi, ano. Co cukroví, do toho jste se pouštěl? Ne, tím jsem skončil, takže video s Vánočkou jsem dával dnes ráno, aby viděli, jak to celé proběhlo. A zase hubnete, jsem taky někde zaslechl. Ne, to přibírám, včera jsme měli večírek. Ne, myslím, jako, že se snažíte zhubnout, abych to lépe formuloval. No, tak to už asi taková nezvládnu klasika. Tento rok, takže zase začnu tak od toho 2. ledna. A jak budou vypadat Vánoce u Babišů, kde byste to měl nějak popsat? Jaké jsou plány? Tak jak skončím rozhovor s váma, tak jedu. My máme tradiční rodinný oběd, celá rodina, velká rodina se dneska setkává, předáme si dárky, no a zítra budu s tou nejbližší rodinou, no a potom budeme navštěvovat zase přátelé, takže tento rok nejedeme nikam, budem doma, no a já se na to těším, budu spát bez budíku. To si pamatuju z minulých rozhovorů, že jste tradičně odjížděli vždycky na hory. No, právě. Tak tentokrát nejedete. A proč? No, protože na těch horách vlastně tam máte ten režim. Jo? Takže ráno, snídaně, lyžuje se, oběd, potom nějak popijíme, potom zase večeře a večer bar a tak dále. Takže je to trošku takové organizované. No a tento rok já nechci být organizovaný, chci si dělat, co chci. Já myslím, že jsme se v rodině na tom všichni shodli. Když mluvíte o rodině, tak zpravodajský server iDnes, naši kolegové, zpovídají manželky jednotlivých kandidátů. A vaše manželka iDnesu nedávno řekla, že i na vaši domácnost dopadlo zdražení energií. Já vám teď pustím, co řekla paní Babišová. Ano, šetříme, zhasínáme, hlavně manžel nám všude zhasíná a letos ani nemáme vánoční osvětlení na domě. Fakt chodíte a zhasínáte po domě? Ale já jsem zhasínal i na ministerstvu financí, dokonce jsem zhasnul jednou, když kolegyně Tinde Barta byla na WC a křičela, že jako někdo zhasnul. Takže já jsem s tím pověstný a zhasínal všude, nejen doma, ale zkrátka všude. Pane Babiši, vy říkáte, že jste se s tou prezidentskou kandidaturou změnil. Jak to máme chápat, jak jste se změnil? No tak já jsem to ohlásil, samozřejmě já jsem s tím nepočítal moc, my jsme vybírali z 5 kandidátů a ještě 14. října byl Stropnický, ten náš kandidát, no potom nějak si to rozmyslel, takže já jsem to ohlásil 31. října s tím, že povedu pozitivní kampaň, to znamená, že já ji vedu, protože vlastně ty ostatní kandidáty ani nekomentuju, no a chodím do těch nepřátelských médií, do těch typických antibabišovských médií. A já myslím, že to zvládám celkem dobře. No ale tak, jak to říkáte, tak se mi zdá, že to je spíš změna způsobu komunikace a ne změna Andreje Babiše jako takového, ne? Ne, tak změnil jste komunikaci tedy, ale ne, Andrej Babiš, jste furt stejný. Ne, já jsem se změnil, tak samozřejmě, když se podíváte na ty moje projevy ve sněmovně v roce, nevím, 2014 nebo 15, 16, tak jsem se určitě změnil a pochopil jsem, že v politice jsou jiné nějaké kritéria než v tom biznisu, takže myslím se, že se měním, že přicházím na to, že zkrátka ta politika je jiná než ten biznis. No. Říká poslanec Andrej Babiš, také kandidát na prezidenta. Pane Babiši, kdybyste měl zhodnotit tu kampaň prezidentskou, kterou vedete těch pár týdnů, co pro vás bylo nejtěžší za tu dobu? Myslíte v rámci kampaně? Myslím v rámci kampaně. Tak já chodím za lidma, takže já samozřejmě za lidma chodím rád. Dělám to od roku 2013, takže já myslím, že jsem rád, když lidi chodí. Včera jsme byli na sídlišti Háje, moje paní mi pomáhala s rybí polévku, já jsem podepisoval a tak dále, takže ten kontakt s lidma je dobrý. No. A samozřejmě občas se najdou, ale je toho stále míň a míň ty, kteří mě nemají rádi a ty se nějak projevují, ale nechtějí moc diskutovat. To jsme zažili v rámci té kampaně, v rámci komunálních voleb, ale to jsem se právě chtěl zeptat, jaký je to pocit, když se stane to, že na vás lidé pískají, křičí, říkají jdete pryč, a toto říkám hodně mírně. Jaký je to pocit? Vnímáte to intenzivně, nebo to vlastně už jde kolem vás a moc si toho nevšímáte? Ne, teďka se to změnilo. Já jsem byl teďka
byl na Pařížské a tam přišli 4 studentky a chtěli se fotit a šel kolem pán a křičí na mě, no, už jste si přečetl toho Švejka? A já říkám, no já jsem se na něj díval včera na ČT1. A tak jsme se bavili, no a já se ho ptám, no a víte, kolik zemí je v Schengenu a není v Evropské unii? No a pán moc nezabral, no, takže já fajn, já jsem si to všechno doučil, no, takže ta komunikace s lidma teďka není nepřátelská, jak předtím, už se mi to dávno nestalo, že by někdo nějak na mě křičel, takže ty lidi možná trošku se mění, možná protože nejsem premiér nebo nejsem ve vládě. To jsem slyšel, že prý se teď učíte také tu sluneční soustavu. No, to jsem se naučil, z toho mě zkoušel Strakatý a Strakatý neuměl ten Schengen, víte? Jo. Takže to jsem se pobavil, jo. Vy ho umíte? No, tak je to Norsko, Švýcarsko a Island? No a ještě jeden, Lichtenštejnsko. Tak. Jo, ale jste dobrý. Tu sluneční soustavu na oplátku dáte? No, tak pojďte, bez papíru, pane Bohuši. Samozřejmě, takže Merkur, Venuše, Země, Mars, Saturn, Jupiter, Uran, Neptun. Pluto vypadlo, a ono vypadlo v Praze v roce 2005 dokonce, já si to pamatuju, no, že jsme to tady řešili tenkrát v redakci. Určitě jsem se doučil žaludek, někteří říkají, že jeden žaludek, který má 4 části, a takže jsem se vzdělávám v tom. No a toho Švejka jsem ještě nestihl, díval jsem se na ten film a teďka ho začnu číst. No. Vy nechodíte do debat s protikandidáty, do takových těch mediálních, televizních, do těch střetnutí. Prý vám to poradil prezident Miloš Zeman, je to pravda? Ne, tak já jsem na to přišel sám, proč bych tam chodil. Vždyť mě všichni znají a ty kandidáty vlastně nikdo nezná. Mě zažili lidi ve funkci ministra financí, premiéra, takže všichni mě znají, jak se chovám, jestli jsem pracovitý, nejsem pracovitý, no a ty kandidáti vlastně, kteří se na to připravují, jeden 4 roky a ta paní 3 roky, tak lidi je neznají, takže oni, a vůbec, i když nechodím do těch debat, tak samozřejmě oni stále o mě diskutují nějakým způsobem. Ale je pravda, že vám to poradil? Skutečně jste o tom mluvili s Milošem Zemanem? Mluvili jsme o tom, ale on... A co vám přesně říkal? Ne, tak on nechodil do debat, když kandidoval... Po druhé. Tak. Ano, ale předtím chodil, no. No a skutečně vám říkal Andrej, protože vy si týkáte s panem prezidentem, ano. Andrej, nechoď do debat, protože co? Ne, tak on mi samozřejmě poradil, ale to nechci prozrazovat, co mi poradil, ale zkrátka já do těch debat půjdu příští rok, ale těch debat je tolik, takže já chodím do debat s lidma, debatuju, a kdo chce se mnou debatovat, tak samozřejmě může přijít na to moje setkání s občany a chodím do debat s médií, takže tam se můžou lidi jako přesvědčit, protože samozřejmě nějaká debata, když je tam nevím kolik kandidátů, tak to nemá vždycky úplně jako smysl. No a samozřejmě ty debaty jsou hlavně o Babišovi, protože ono je to stejné. Takže promiňte, pane Babiši, správně chápu, tak půjdete do televizní nějaké té super debaty před druhým kolem. Je to ano, tak? Určitě. No. Normálně s protikandidátem. Samozřejmě. A už máte vybranou televizi, nebo kde by to bylo, jestli to bude Česká televize, Nova, Prima, co to bude? To ještě nevím. Co to bude ještě, za televizi? Nevíte ještě. Brzo. Pane Babiši, kdybyste se stal prezidentem, co bychom od vás měli očekávat? Kdybyste měl říct třeba 3 nějaké základní věci, tak co bychom měli očekávat od Andreje Babiše, který právě teď začíná koukat do poznámek? Co ne, od vás čekat? Já koukám do smlouvy s Andrejem Babišem, s občany České republiky, tu dostanete do schránek a tady já se zavazuju, už jednou jsem to udělal jako v rámci voleb, že jsem se zavázal a tady vlastně to mám rozdělené, Česká republika především, akční prezident, respekt ústavě, prezident pro každého. Co to znamená akční prezident? Akční prezident znamená to, že prezident, který jednak dělá aktivně ekonomickou diplomacii. Samozřejmě zahraniční politika je vlády, ale můžu pomáhat i legální migrace. Byl jsem teďka na hranici s maďarskou prezidentkou a srbským prezidentem. No a potom samozřejmě prezident může poukazovat na to, poradit například panu Válkovi, když nebyl paralen, no tak my jsme zařídili Uzentivy, že okamžitě začala vyrábět tu látku s paracetamolem, takže bych mu poradil, hele, Zentiva, dejte jim výjimku ze suklu a může ten
ten lék pro ty děti vyrábět. A to jste zařídil vy jste vyjednával s To zařídil s firmou Adam Vojtěch a já jsem dokonce ze Zentio telefonoval minulý týden a oni jsou připraveni. Nebo byl jsem u toho zubaře, kde čekalo 200 občanů na registraci. Ne, takže to jsou věci, které byste tímto aktivním způsobem dělal i v té prezidentské funkci? Já tam jdu a kandiduju hlavně, abych lidem pomáhal. Jo, já jsem přesvědčen, že lidi vědí, že jsem jim pomáhal jako premiér, jako ministr financí, že jsem všechno dělal pro lidi. No a tato vláda to nedělá, tak jim poradil, jak by to měli udělat. A hlavně energie. Jak často byste komunikoval s vládou, kdybyste se stal prezidentem? No tak já bych komunikoval. Chodil byste pravidelně na jednání vlády? Ne, nebo jak by to bylo? Tak to není potřeba, tak já bych samozřejmě usiloval o nějakou komunikaci s panem premiérem, protože on se mnou nekomunikuje, on vlastně nekomunikuje s opozicí, takže kdyby jsem se stal prezidentem, tak bych určitě usiloval hlavně o komunikaci s panem premiérem. Tak čas nás strašně tlačí, jdeme zpátky k vánoční tematice, jsme u stromečku, pane Babiši. Včera jsme tady měli Danuši Nerudovou, vaší protikandidátku, která vám přinesla dárek a já teď nevím, jestli ho máte někde po ruce, takže bych poprosil Moniku, výborně. Tak, Danuše Nerudová, máte sluchátka, tak já vám můžu pustit, co k tomu dárku řekla. Přinesla jsem mu teplé ponožky, aby mu nebyla zima. A když teďka musíme topit na méně stupňů v domácnosti kvůli tomu, že máme energetickou krizi. To nejsou obyčejné ponožky, to jsou ponožky Danušky. Tak ponožky Danušky, máte radost, pane Babiši? Budu se hodit, ne? Mám radost, já právě včera, jak jsem tam 2 hodiny podepisoval knížky na sídlišti Háje, tak mi byla strašná zima. Takže super, tak děkuju moc a těším se. Zase jsme se vrátili obloukem k té energetické krizi a k tomu, že i vy doma, jak jste říkal, šetříte. Fakt nemáte ani světýlko na domě vánoční? To máte, ne? Na domě? Protože se mi zdá, že jsem někde zachytil, paní, nebo že to říkala vaše paní. Nevíte? Ale nějaké máme určitě, malinké. Ale ne, celý barák není. No. Jste se ještě nestačil podívat na adventní dům zvenku, jo? Moc jsem to zatím nevnímal. Tak, pane Babiši, prvním hostem v rámci těchto našich studiových rozhovorů byl Marek Hilšer a vy můžete teď uzavřít kruh, máte pro něj nějaký dárek? Ano, ano, určitě, mám tady tašku, cukrárny Paloma, má tam vaječňák, má tam čokoládu, taky jsem tam dal knížku Může za to Babiš a jeho vláda, aby se něco naučil, co jsme dělali ve vládě, takže takový pěkný dárek, samé sladkosti a knížka. Pan Hilšer totiž si ten dárek přijde vyzvednout ještě dnes do živého vysílání. Tak snad mu bude chutnat. V 14:30 odpoledne, tak můžete poslouchat, uslyšíte jeho autentickou reakci na ten váš dárek. Dobře. Tak jo, moc vám děkujeme za rozhovor, za návštěvu, přejeme vám klidné Vánoce a pevné zdraví, mějte se hezky, naslyšenou. Děkuju, krásné Vánoce všem.